Představujeme vám rodinný dům 4+KK v klidné ulici v Neratovicích, jen 10 minut autem od Prahy. Dům prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Má novou podlahu, koupelnu, klimatizaci, kompletní elektroinstalaci, moderní plynový kotel Fissmann a novou otopnou soustavu. Nechybí nové pohony k bráně, garáži, zavlažování i bezpečnostní systém Jablotron. Renovací prošlo také veškeré vybavení. Střecha, žaluzie, brány i branky. A zahradu zdobí čerstvě vysazený trávník. Užitná plocha domu je 190 metrů čtverečních, podlahová 170 metrů čtverečních a pozemek má krásných 920 metrů čtverečních. Najdete tu spoustu chytrých vychytávek, centrální vysavač, venkovní fontánu nebo vyhřívané schody u vstupu. Okolí je klidné, zelené a bez další plánované výstavby. Letos se v ulici pokládá nový asfalt. Za rohem najdete dětské hřiště a do 5 minut pěšky se nachází nově vybudovaný retail park, otevření ještě letos. A nabídne vám supermarket, drogérii, restauraci, elektro, lékárnu, čerpací stanici a další praktické obchody. Objevte své nové místo pro život v Neratovicích.